Ty jako asi, ne? To on ví asi. Je, ten bude hotový. To mě bude hned volat pak. Bude, určitě. No já mu řeknu, hele, já jsem se tam s ním seznámil a mě dal dobrý podmínky, no tak já to tady budu dělat. Je, ten bude. Ten bude na straně. To bude na straně, ale... To a co jako, ty?